Hezký dobrý den. Další díl pořadu Plzeň v kostce vás pozve mimo jiné na Jiráskovo náměstí, které se má proměnit k nepoznání, anebo také na slavnostní otevření nových městských bytů na Zátiší. Město Plzeň staví v lokalitě Zátiší desítky bytů, které bude nabízet vybraným skupinám lidí. O městský byt může požádat každý, komu se nedaří dosáhnout na hypotéku nebo nezvládá platit komerční nájem. Lokalita Zátiší vlastně představuje unikátní projekt nejenom v rámci našeho města, ale i celé republiky. Jedná se o velmi promyšlený bytový projekt. Jehož hlavním účelem je pomoci těm, kteří mají nějaké problémy s bydlením. My jsme teď otevřeli první etapu, která zahrnuje 77 bytů. Celý ten prostor by měl být dokončen do poloviny příštího roku. Celkem zde v této lokalitě vznikne 183 nových bytů. Vycházíme z koncepce sociálního dostupného bydlení města Plzně. Konkrétně se zaměřujeme na cílové skupiny, které jsou v této koncepci zmiňovány. A zejména to jsou seniori, zdravotně postižení, rodiny, které o zdravotně postiženého pečují, samoživitelé a starousedlíci, kteří chtějí v této lokalitě zůstat. Mimochodem, těch je zhruba 20. Oproti komerčnímu nájmu se za městské byty platí asi o polovinu méně a nájemníci mají především jistotu. Získají navíc nový, moderní byt, odpovídající současným trendům. Za poslední roky se udělalo poměrně hodně práce, jednak co se týká výstavby, nové výstavby, jednak co se týká rekonstrukce bytového fondu, nicméně ještě rezervy tu jsou a z těchto důvodů my chceme pokračovat v tomto trendu a například do budoucna vytipovat pozemky ve vlastnictví města Plzně, ideálně na každém obvodu, třeba jeden pozemek za účelem stavby nějakého bytového domu nebo bytových domů. První nájemníci se už stihli v tomto týdnu nastěhovat a nové byty si nemohou vynachválit. Já jsem tady starousedlík, já tady ve čtvrti Zátiší bydlím od mimina do teďka. Jsme rádi, že vzniklo toto nový, no. Ty domy už, co jsme bydleli, byly starý. Plzeň se letos rozhodla zviditelnit a moderně propagovat své naučné stezky, které mohou být nejen zajímavou procházkou, ale nabízí i spoustu informací a zážitků. Na internetovém portálu visitplzeň.eu mají proto teď naučné stezky vlastní stránku. Můžeme si je projít i proletět ve videoukázkách a předem zjistit, jestli jsou třeba sjízdné na kole s kočárkem nebo invalidním vozíkem. Nejdelší naučnou stezkou je ta, která vede údolím řek Mže a Berounky. Měří celkem 18 kilometrů a pěší musí počítat s tím, že tady stráví celý den. Část je určená i pro cyklisty a kočárky. Na 14 infotabulích se dočteme o přírodních, technických a historických zajímavostech. Bary, kavárny, restaurace a další místa, bez kterých si centrum Plzně neumíme představit, mají za sebou těžké měsíce vládních restrikcí a město Plzeň se jim znovu rozhodlo pomoci speciální zajímavou akcí. Projekt Spolu pro Plzeň je společným projektem města Plzně a iniciativy Musíme si pomáhat v Plzni. Jedná se nyní už o druhé kolo. První kolo proběhlo v loni na podzim. Bohužel od té doby uplynulo mnoho měsíců, kdy musely být gastroprovozy znovu uzavřené a my chceme teď na Prahu vlastně otevření gastropodniků tady našim plzeňským podnikatelům pomoci. Takže 1. června projekt odstartoval, bude trvat do 30. srpna. Ta pomoc je vlastně podobná, jako byla v loňském roce, to znamená kartička, razítka, obcházení podniků, sbírání razítek. Co přesně tedy bude naším úkolem a na jaké odměny se můžeme těšit? Úkolem soutěžících je hlavně podpořit jejich oblíbené podniky, do kterých určitě vždycky chodili rádi a chtějí do nich i nadále chodit, takže aby je podpořili svou návštěvou a svojí konzumací. Chceme, aby do toho podniku přišli, utratili alespoň 100 korun a od obsluhy mohou dostat razítko. Po nasbírání 10 razítek můžeme hrací kartu vhodit do schránky, která je umístěna u infocentra na náměstí Republiky, nebo ji nově můžeme zaregistrovat i elektronicky. Online registrace té výherní karty bude možná na www.musimesipomáhatvplzni.cz. Hlavní cena si myslím, že je velmi atraktivní, je to elektroskútr, ale i další ceny jsou zajímavé a jsou to vstupenky do kulturních a turistických cílů. Ale hlavní cíl této akce nejsou ceny. Hlavní cíl je pomoci plzeňským podnikatelům v gastronomii, aby vlastně naskočili zpátky, aby se mohli vrátit do těch kolejí před covidovou pandemií.
Festival Divadelní léto, který v centru města nabídne desítky představení pod širým nebem, chce jeden večer věnovat zdravotníkům z Plzeňské fakultní nemocnice. Poděkovat sestřičkám, doktorům a dalšímu personálu covidových jednotek může kdokoliv z nás, a to nákupem speciální vstupenky v předprodeji na portálu goout.net. Pořadatelé Divadelního léta věří, že se povede vyprodat všechna místa a představení Romeo a Julie 6. července bude pak celé patřit právě zdravotníkům. Jiráskovo náměstí v Plzni na Slovanech čeká velká proměna. Než se tu ale něco začne dít, můžeme se s plány města seznámit a toto zajímavé místo si prohlédnout tak, jak ho neznáme. Já bych se chtěl všechny Plzeňany a i lidi z okolí pozvat. 11. a 12. června je možnost prohlídnout si klášterní zahradu na Jiráskovo náměstí. Bude to jedna z posledních možností, protože bychom rádi v roce 2023 zahájili kompletní rekonstrukci Jiráskovo náměstí a klášterní zahrady. Město už získalo potřebné územní rozhodnutí a start velké proměny náměstí už se hodně přiblížil. Zajímavé je, že hlavním autorem rekonstrukce a úprav není Plzeň ani žádný slavný architekt, ale děti z místní základní školy. Právě tento projekt, který vznikl jako žákovský na 12. základní škole, Masarykově škole, tak vlastně dal počinout velké rekonstrukci této lokality. Bude tam nová výsadba stromů, vznikne tam kašna a co je zvláštní a ojedinělé na tomto projektu, že tam je kladen velký důraz na nakládání s dešťovou vodou. Děti se nejvíc zapojili do toho, jak by mohla vypadat klášterní zahrada a potom hlavně do předškolí, do toho prostoru přímo před naší budovou, kde jsme měli několik workshopů s architekty, děti pracovali na návrzích. Partnerem města a druhého městského obvodu při obnově Jiráskova náměstí je nadace Proměny Karla Komárka. Ta spolupracuje právě s Masarykovou základní školou a klášterem, který zpřístupní svoji zahradu. Letos to bude opravdu jenom symbolické otevření zahrady, hlavně z důvodu, aby se mohli přijít návštěvníci podívat, jak vypadá zahrada v této chvíli, protože předpokládáme, že v příštím roce snad už bude zahájena její přeměna a bude otevřena veřejnosti trvale. Díky, že jste se dívali. My už teď připravujeme další díl, ve kterém vás mimo jiné pozveme do znovu otevřené katedrály na náměstí Republiky a nebo také upozorníme, že se uzavře cyklistická a pěší lávka pod Pecihrádkem. Teď už si ale pojďme užívat rodící se léto.